vole. Máš ještě pan milion HPček hlavně, vole, s tou fubuky. Mě tady svítí letadlo, really. Já se půjdu po té Karolině teda dodělat, protože to ti pomůže, ne? Ty už ten zbytek vystřílíš celkem. No už je 12 tisíc, jo. Jenom jestli to Kagero s tím Fubukim jako... A kdybych měl aspoň smoke ještě, ty vole. Já nemám ani ten pitomej smoke. Jo. Karolina vystřelila, teď po tady. Torpedoes, direct front. Torpy. Torpedoes, dead ahead. Oh. Já to, ta Karolina to nepovede, ona je chytrá, ona se tady jenom bude točit, vole. Torpedoes, direct front. Jedno vyjelo tady. Tam on mi ten zmrtal, ale hlavně vyspotoval ty moje torpy, že jo. Kagero dostalo mýho torpa. Dostali to, jo. Byl takový tip. Byl 6 bodů. Yes! Yes, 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 kurva, yes! To má životní salva torpéd, ty vole. Epic shit, tak jsem ho nakonec dostal, ty vole. Grilová. Ty pičo, epic shit, tohleto. To bylo dobré. Ještě kdyby si odpál to Fubuky, já bych nemohl. Bysme tady, vole, zlikvidovali všechny, ty vole.